Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Už několik týdnů pořadatelé tradičního memoriálu Jindry Axmana prosili svatého Petra o sníh. Světec se ale oblomit nenechal a tak letos účastníci místo lyží obuli horskou obuv a vydali se na túry pěší. 36. ročník turistického pochodu se koná jako posta významnému propagátoru turistiky a členovi místního odboru klubu českých turistů Jindrovi Axmanovi, který tragicky zemřel. Memoriál Jindry Axmana byl zahájen rok po jeho úmrtí, kdy tragicky zahynul při železničním neštěstí. Jindra Axman byl turista, byl i značka značených cest a velmi dobrý kamarád. 25. ledna v 8 hodin se příznivci turistiky tradičně sešli v restauraci U soudků v Arnultovicích. Tentokrát bez lyží se vydali na první letošní pochod krásami přírody v okolí Hostinného. Pěší trasy měly délku 10 a 16 kilometrů. Pořadatelé se mohli kvůli omezení v podobě pěších tras obávat slabší účasti. Opak byl ale pravdou. Už půl hodinu před ukončením registrací bylo na trase 170 turistů, tedy účast velmi dobrá. Když se řekne zborovna, vzpomeneme si většinou na školní léta. Tentokrát se však jednalo o divadelní představení divadelního spolku Krakonoš z Vysoké nad Jizerou, a to v Národním domě v Hostinném. Sem jsme přijeli se současnou komedií, jmenuje se Zborovna, a je to hra od našeho kamaráda ze Žlutic a vypráví o tom, jaké je učňovské školství nejenom ve Vysokém, ale všude jinde v republice. Řeklo by se, že to v tom je víc pravdy, než se na první pohled zdá. Jinak tady v Hostinném jsme už po druhé. Myslím, že jsme tady před 3 lety byli s holkama z kalendáře. Užili jsme si to a já jsem hrozně ráda, že se do Hostinného můžeme vracet. Vždycky nás to těší. Komedie Jaromíra Břehového Zborovna řeší problematiku učňovské mládeže prostřednictvím učitelského sboru. Je to drsná mozaika naší společnosti, která přinutí diváka zamyslet se nad prostředím, ve kterém žijeme. Já jsem Iva. Lea. Rita. Lea. A já jsem Ivo. Lea. Já jsem Ivo. Lea. Ivo jsem já. Novinkou letos bylo i občerstvení před zahájením představení, které zajišťovala cukrárna Davídek. Sál Národního domu byl zaplněný a diváci se dobře bavili. Kvalitu umělecké školy tvoří její učitelé. Ta v Hostinném má učitelský sbor, za který se rozhodně stydět nemusí. Posoudit to mohli návštěvníci učitelského koncertu v úterý 28. ledna v Národním domě. Jaký je tedy tým městské Zušky pro tento rok? Baslovová, Karolina Vyznerová, Pavel, Ondřej Kešle, Jakub Projko, Jan Paklík, Michal Koudelka, Petr Svezák, Michal Hanuš, nejen jako korepetitor klavirista, ale dnes to večer také hudební skladatel. 4.18 zde v sále Národního domu. A to už byla poslední zpráva z pravidelného týdeníku. Mějte se hezky a naschledanou.